Příležitost zažít atmosféru, kterou naleznete pouze v prostoru večerního kostela, měli zájemci z řad široké veřejnosti tento pátek, kdy se jim otevřely dveře 3 kostelů a modliteben v našem městě. Letošní noc kostelů nabídla návštěvníkům prohlídky a bohoslužby, ale také koncerty, divadelní představení nebo cestopisnou přednášku. Zajímavosti se dozvěděli také děti, pro které byl připraven zábavný program. Římskokatolická farnost tady připravila, nebo se to odehrávalo v kostele svaté Anny a začátek byl v 18 hodin a nejdřív vystupovali pišci, potom tady vystupovali děti z naší farnosti a zpívali. A od 8 hodin tady vystoupil pan Šebrle, promítá svoje fotografie a doprovází slovem ze své cesty do Izraele. Po 9. hodině přijde paní Kráčmarová a pan Baroš a bude taková hodina meditací. Minulý rok židovství. Co jste pro nás připravili letos? Tak letos jsme pro vás připravili téma paradoxy, které nějak vyvstalo při rozhovoru s manželkou. Jsme přemýšleli, co bychom dělali. A manželka to nějak tehdy navrhla, že vlastně jednak v Biblii je hodně protikladů, i v teologii, v životě, ve společnosti, a tak jsme zvolili toto téma, i když jsme vůbec netušili, jak ho zpracujeme. A jak jste ho tady nakonec zpracovali? Nakonec jsme ho zpracovali způsobem, že jsme zapojili za prvé manželé Budzákovi, protože to je takový paradox, nevidím a přece vidím čtení pomocí hmatu, to je úžasná věc a vůbec jak oni se pohybujou a žijou. No a potom Honza učil hudbu, že tak paradox v hudbě, v melodiích, na akordeonu. Akordeon jsme tady ještě asi neslyšeli v kostele. A oprášili jsme vánoční hru, trošku jsme ji změnili, která je o kotrmelcích v lidském životě, jak může někdy být radikálně změněný lidský život. No tak hlavní součást programu našem chrámu svatých Cyrila a Metoděje byly pravoslavné zpěvy. Začali jsme s večerní bohoslužbou, která je jako každá bohoslužba v pravoslavné církvi složena hlavně ze zpěvů a potom od 7:30 do 8 ještě místní zpěváci chrámoví odspívali takový malý koncert půlhodinový pravoslavných zpěvů. No, jinak jsme tady připravili pro návštěvníky našeho chrámu některé bohoslužebné předměty, které se používají při sloužení pravoslavných obřadů.